Tak téma, které mám dneska já, je s pohledem upřeným na Ježíše. Ruda už některé věci, které tu mám, vzpomenul, ale to nevadí. Takže s pohledem upřeným na Ježíše. Je to vybídnutí v písmu pro každého Kristova učedníka. Jak mu ale máme rozumět, když Ježíše nevidíme? Protože on usednul na pravici svého Otce v nebesích, vládne, panuje a není pro nás viditelný. Takže je těžké někomu říct, musíš se dívat na Krista. Jak se můžu dívat na Krista, když ho nevidím? Kde je? Ukaž mi ho. A pro takové lepší porozumění si můžeme připomenout to, co se stalo apoštolu Petrovi. A je to v Matouši ve 14. kapitole od 22. verše. Bylo to vlastně po událostech, kdy Ježíš nakrmil 5 000 mužů, žen a dětí tím pokrmem z toho chleba a z těch rybiček. A je tu psáno. Hned na to přiměl Ježíš učedníky, aby vstoupili na loď a jeli před ním na druhý břeh, než propustí zástupy. Když je propustil, vystoupil nahoru, aby se o samotě modlil. Když nastal večer, byl tam sám. Loď byla daleko od země a vlny zmáhaly, protože vítr vál proti ní. K ránu šel k ním kráčet po moři. Když ho učedníci uviděli kráčet po moři, vyděsili se, že je to přízrak, a křičeli strachem. Ježíš na ně hned promluvil a řekl jim, schopte se, já jsem to, nebojte se. Petr mu odpověděl, pane, jsi-li to ty, poruč mi, ať přijdu k tobě po vodách. A on řekl, pojď. Petr vystoupil z lodi, vykročil na vodu a šel k Ježíšovi. Ale když viděl, jaký je vítr, přepadl ho strach, začal tonout a vykřikl, pane, zachraň mne. Ježíš hned stáhl ruku, uchopil ho a řekl mu, ty malověrný, proč si pochyboval? Co se tady odehrál? Ježíš kráčí po moři. Oni zápasí v loďce, protože je tam silný vítr a vane proti ním. A Petr vlastně svou vírou uvěřil, že Ježíš je mocný učinit cokoliv. On ho viděl kráčet po moři. On rybář, který tu vodu a ten vítr a tu loďku znal moc dobře. Věděl, co jsou to za živly, vítr a voda. A věděl, ale tohle je svatý Boží. A chtěl okusit to, co viděl. A ve víře vykročil z té loďky, díval se na Ježíše a kráčel k němu. A mohl kráčet proto, že se díval na něj. Taky Ježíš mu to poručil, že? Aby šel po vodě. A Petr šel. Pohled upřený na mocného Ježíše. A všechno bylo v pořádku. Ale najednou tam čteme, že když uviděl, jaký je vítr, tak ho přepadl strach. A to znamená, že ten pohled už nebyl na Ježíše, ale ten jeho pohled sklouzl právě na vítr a vlny, sklouzl na ty okolnosti. A jeho víra poklesla. Začal se tonout. A je to vlastně v jeho mysli, protože v jeho mysli se určitě odehrávaly ty myšlenky. Já nemůžu chodit po vodě a ten vítr a ty vlny, to přece nejde. Už neviděl mocného Ježíše, ale viděl právě ty okolnosti. Je chválihodné, že i tady v takovém okamžiku, kdy tonul, tak věděl, že má možnost volat k Ježíši Kristu. Takže i tady v té situaci tonoucího udělal tu věc a zavolal, pane, zachraň mne. Je napsáno, že Ježíš hned stáhnul ruku a co se stalo, když Ježíš k němu stáhnul ruku? Ježíš stál na té vodě, která byla zmítaná tím větrem, dal ruku Petrovi a zvednul ho z té vody. A Petr zase stál na té vodě
a dokráčeli k té loďce, do které nastoupili. A věřím, že pro Petra to byl velmi zvláštní okamžik. Je důležité vlastně mít ten svůj pohled upřený na Ježíše Krista. U Petra to, tady čteme, to bylo jednoduché, protože on Ježíše viděl, že? On se ho dotýkal a přesto pochyboval. Já jsem přemýšlel nad tím, co by se stalo, kdyby se Petr díval na Ježíše stále. Co myslíte, že by se stalo? Přišel by až k němu, chytli by se za ruce, objali by se a společně by kráčeli k loďce nebo na břeh, že? To by bylo něco úžasného. A jenomže Petr byl obyčejný člověk, chybující člověk, tak jako jsme my. A já věřím, že tahle ta událost se odehrála i kvůli nám. Abychom my z toho měli poučení. Abychom i my z toho mohli načerpat. Já věřím, že Bůh věděl už dopředu, jak bude Petr reagovat, protože Petra znal. Petr byl takový horlivý. On se vrhnul do těch věcí nadšeně, jo, a pak teprve začal přemýšlet, že? A mají nás tyto věci vést právě k tomu, abychom i my neudělali stejnou chybu, ale mohli jít s tím pohledem upřeným na Ježíše. A jak to můžeme dělat my, jako jeho učedníci v 21. století, když víme, že Ježíš sedí po pravici Otce v nebesích? Jak je to možné? Já myslím, že to je úplně stejné jako u Petra. To znamená, musíme ve víře hledíme na Ježíše, kterého nám Duch Svatý, kterého on poslal, zjevuje skrze písmo na modlitbě a v obecenství své církve. Já to přečtu znovu, abychom to mohli pochopit. Takže stejně jako Petr, ve víře hledíme na Ježíše, kterého nám Duch Svatý, kterého on nám poslal, zjevuje skrze písmo v modlitbě a obecenství své církve. Já si myslím, že u Petra nezáleželo na očích, ale na to, co měl v mysli. To znamená, on když hleděl na Ježíše, věděl, Ježíš je ten mocný mesiáš. On jde po vodě a mě to poručil. Já můžu jít po vodě. Jakmile začal přemýšlet o té vodě a vlnách, tak jak je znal ve svém životě, tak začal pochybovat a začal tonout. I u nás to je. Skutečně je to Duch Svatý, kterému, když se poddáme, tak nám zjeví Krista a učí nás hledět na něj a svou mysl upínat k němu. A v Janovi v 15. kapitole sám Ježíš říkal do 26. verše, takže Jan 15:26, až přijde přímluvce, kterého vám pošlu od Otce, Duch pravdy, jenž od Otce vychází, ten o mně vydá svědectví. Také vy vydávejte svědectví, neboť jste se mnou od začátku. Tohle to byla řeč pro apoštoly a oni to skutečně udělali. Oni vydali to svědectví a my díky jejich svědectví a svědectví Ducha Svatého, kterého jsme přijali, tak můžeme vidět Krista. Můžeme svůj zrak upínat k němu. Můžeme ho vidět. Kdo z vás viděl už Krista? Zvedněte ruku. Dobře, někteří pochopili. Ježíš na jednom místě říkal, doma uši slyš. Viděli jsme Krista. Vždyť my jsme mu svěřili svůj život. My jsme ho uviděli na kříži, jak tam za nás trpí. My jsme viděli jeho lásku, jeho zmrtvých vstání. My jsme viděli, jak nás přijímá. Mám pravdu? Viděli jste to ve svém životě? Proto jsme udělali ten krok, proto jsme se mu vydali. My jsme Krista uviděli. Ne těmato fyzickýma očima, uvidíme ho v nebi. Ale my jsme ho uviděli ve své mysli. My jsme uviděli, kým on je a co pro nás udělal. My můžeme vidět neviditelné. Mám pravdu?
Vidíte nebe? Vidíte Boží království? Já ho vidím už tam. Já už se těším, až tam budeme přijati. Až se tam setkáme tváří tvář Kristu. Až budou naše těla proměněna. A my se s ním budeme moct obejmout. A říct, Ježíši, konečně jsem tady. A děkuju za to, že jsi mě neopustil. I když jsem selhával, tak ty zůstal zvěrný. Vidíte nebe? Dívejte se, dobře se dívejte. Protože to nebe máme na dosah. Vždyť my jsme občané toho nebe. Je to tak? Je to tak napsáno. Pán to tak řekl. My jsme občané nebeského království. A my můžeme vidět. A můžeme vidět Krista. A my máme mít upřený pohled na něj. Ale může se nám stát tak jako Petrovi, že ve víře hledíme k Ježíši, děláme ty kroky po vodě a pak najednou náš zrak a mysl ovládnou okolnosti, které prožíváme. Už se vám to stalo, že jste začali tonout jako Petr? Až příliš často, než si přejeme, že? A znovu můžeme jako Petr, Ježíši, zachraň mě. A on vždycky podá svou ruku. Takže můžeme vidět. Já teďka bych rád, abychom si ten verš přečetli v té souvislosti. Abychom nevytrhávali nějaké skutečnosti, tak aby se nám líbily, ale budeme číst to, co tam skutečně je. A čteme to v Židům ve 12. kapitole od 1. verše a tam začíná ten úsek. Proto i my, obklopeni takovým zástupem svědků, a teď to pokračuje dál. A já bych se u toho chtěl zastavit, protože té 12. kapitole předchází 11. A co je tam napsáno? Vzal jsem tu 11. od 32. verše, protože předtím jsou vyjmenováváni ti mužové a ženy víry. A ten od 32. verše čteme. Mám ještě pokračovat, vždyť by mi nestačil čas, kdybych měl vypravovat o Gedeonovi, Barákovi, Samsonovi, Jeftovi, Davidovi, Samuelovi a prorocích, kteří svou vírou dobývali království, uskutečňovali boží spravedlnost, dosáhli toho, co jim bylo zaslíbeno, zavírali tlamy lvům, krotili blameny ohně, unikali ostřím meče, slabosti nabývali síly, vedli si hrdinský v boji, zaháněli na útěk vojska cizinců. Ženám se jejich mrtví vraceli vzkříšení, jiní byli mučeni a odmítli se zachránit, protože chtěli dosáhnout něčeho lepšího, totiž vzkříšení. Jiní zakusili výsměch a bičování, bají okovy a žalář. Byli kamenováni, mučeni, řezáni pilou, umírali pod ostří meče, chodili v ovčích a kozích kůžích, trpěli nouzi, zakoušeli útisk a soužení. Svět jich nebyl hoden, bloudili po pouštích a horách, skrývali se v jeskyních a roklinách země. A ti všichni, ačkoliv osvědčili svou víru, nedočkali se splnění toho, co bylo zaslíbeno. Neboť Bůh, který zamýšlel pro nás něco lepšího, nechtěl, aby dosáhli cíle bez nás. Tito lidé, a jsou tu dvě skupiny, jedni, kteří prožívali takovéto vítězství, osvobození, a druhá skupina, kteří naopak prožívali mučení, utrpení, je tu napsáno o obou těch skupinách, o každém z nich, ačkoliv osvědčili svou víru. Oni osvědčili svoji víru. V každé situaci. Jak mohli osvědčit svoji víru? Co to vypůsobilo? To, že se dívali na Ježíše. Někdo to řekne, namítne, ale oni v té době Ježíše přece neznali. Ale znali. Vždyť měli zaslíbení od Mojžíše, od proroků, o tom, že Bůh pošle svého záchrance a svého spasitele. A k tomu oni upínali svůj zrak. Ke Kristu. Proto mohli obstát v těch věcech. Ono, člověk si řekne, lehce se obstává, když vítězíte, když zavíráte tlamy lvům, když krotíte plameny ohně, když unikáte ostří meče, nabýváte síly, vedete hrdinský boj, zaháníte na útěk vojska. To se dobře věří. Ale ten text je
celiství a v něm je napsáno, jiní byli mučeni a odmítli se zachránit, protože chtěli dosáhnout něčeho lepšího, totiž vzkříšení. Takže oni vzlíželi ke vzkříšení. Vzkříšení v Kristu Ježíši. Byli kamenováni, mučeni, řezáni pilou, umírali pod ostří meče. To si nedovedu představit, ale i dneska jsou bratři a sestry, kteří tohleto zažívají. V těch zemích, kde je křesťanství potlačováno, kde je útlak, kde musí prokázat svoji víru. A je to úplně stejné. Musí se dívat na Krista. Musí mít svůj zrak upřený na něj. Takže toto je 11. kapitola, ale přichází ta 12. Proto i my obklopeni takovým zástupem svědků odhoďme všechnu přítěž i hřích, který se nás tak snadno přichytí, a vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo, s pohledem upřeným na Ježíše, který vede naši víru od počátku až do cíle. Místo radosti, která se mu nabízela, podstoupil kříž. Nedvej na potupu, proto usedl po pravici Božího trůnu. Myslete na to, co všecko on musel snést od hříšníku, abyste neochabovali a neklesali na duchu. Ještě jste v zápase s hříchem nemuseli prolít svou krev. Což jste zapomněli na slova, jimi vás Bůh pozbuzuje jako své syny. Synu můj, podrobuj se kázni Páně a neklesej na mysli, když tě kárá. Koho Pán miluje, toho přísně vychovává a trestá každého, koho přijímá za syna. Toto je celá ta souvislost. Potom samozřejmě pokračuje ta 12. kapitola o té výchově. Já část toho ještě budu číst. Takže s pohledem upřeným na Ježíše, který vede naši víru od počátku až do cíle, ale něco tomu předchází. A na to se podíváme tady v dalším slajdu. Takže co z toho textu pro nás vyplývá? Za prvé, odhoď všechnu přítěž i hřích. Všechno, co ti brání běžet. Víte, já si vždycky, když něco takového slyším, představuju toho muže, který jde po té horské stezce, v rukách drží kufry, na zádech má batoh a ještě k tomu batohu přivázanou kárku s věcma. A takhle jde po té horské stezce. A ta výzva zní, odhoď to všechno. Jo? A ten člověk říká, ale já v tom mám zásoby na tu cestu. Já tam mám všechno pro to, abych došel až do toho cíle. A vůbec nechápe, nerozumí tomu, že právě ta zátěž, kterou sebou táhne, tak mu zabrání toho cíle dosáhnout. Protože on padne vysílení. Takže jiný muž, který kráčí, má nějak ten baťoch na zádech, kde má to nejnutnější, tak ho bude asi míjet a bude pokračovat dál. Tak je to i pro nás ta výzva. Všechnu přítěž i hřích odhoďte. Všechno, co ti brání, aby si běžel, musíš odhodit. Co je hřích, to asi chápeme a rozumíme tomu. Nebudu se teď zabývat hříchem, protože věřím, že všichni rozumíme tomu, co je hřích. A jak můžeme odhodit hřích? Jak můžeme odhodit hřích? Činit pokání, že? Přijít před Krista a říct, Pane Ježíši, prosím, odpust mi. Odpust mi, že jsem toto udělal, já se toho zříkám a už chci žít bez toho, veď mě. Takhle můžeme odhodit hřích. A teďka je tu přítěž. Co může být s tou přítěží? Jako přítěž může být něco, co není hříchem. Můžou to být třeba, jak je v písmu napsáno, časné starosti. To jsou vlastně starosti, které nás mohou pohlcovat. Máme být flegmatici, máme říct, mě nezajímá, co budu jíst, já teď prostě budu kráčet za Ježíšem. Takhle věřím, že to určitě Bůh nemyslel, ale jsou to věci, které by nás mohly pohltit, které by nás mohly vlastně zdržet, bránit nám v tom, abychom běželi. Může to být třeba strach, strach z nemoci, strach ze smrti. I toto jsou věci, které nás mohou takhle brzdit v tom, abychom běželi. Můžou to být koníčky, které
které nám berou stále více času a síly. A není špatné mít koníčky, mít nějaký relax, odreagování, ale pozor na to, aby se to nestalo tou přítěží, aby to náš život nebrzdilo. Také mnoho práce, abychom se zajistili nebo zajistili naše děti, tak potřebujeme pracovat a víc pracovat, abychom měli větší výdělek a naše děti už nemusely mít tu starost o živobytí, aby jsme je mohli zajistit. A i toto je velkou přítěží, protože brání ti, abys mohl jít za Ježíšem. Je to přítěž. Je důležité, aby člověk vždycky zkoumal, jestli je tu totiž napsáno, která se nás tak lehce přichytí. Abychom vždycky zkoumali, nepřichytilo se mě něco, nevzal jsem já nějakou tu přítěž, zátěž, kterou nemám nést. Víte, já jsem, když byly naše děti malé, tak jsem chodil do školy na třídní schůzky a tam bylo samozřejmě výzva, kdo z rodičů chce být součástí toho spolku školního, jo, v té rady. A já jsem si říkal, tak kdybych tam byl v té radě, tak bych mohl ovlivnit, co se ve škole dělá, co se tam vlastně vyučuje. Měl jsem tuhletu představu, takže jsem do toho vstoupil, vzal jsem tuhletu přítěž. Víte, nezmohl jsem vůbec nic. Protože to je určitý stroj, který jede, a já jsem byl jenom jedno kolečko, od kterého se očekávalo, že bude šlapat a podepisovat, že je všecko v pořádku. A mi bylo jasné, tak tohle to není cesta, kterou bych já měl jít. Jenom mi to bere čas a přináší mi to trápení. Takže jsem toho nechal. A takových věcí může být víc. Ve Filipským, ve 4. kapitole, od 6. verše čteme. Netrapte se žádnou starostí, ale v každé modlitbě a prosbě děkujte a předkládejte své žádosti Bohu. A pokoj Boží, převyšující každé pomyšlení, bude střežit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Takže my skutečně máme tu milost, že my můžeme všechno předložit Bohu. My nemusíme mít sebou ty břemena, tu zátěž, tu přítěž, ale my můžeme říct, Bože, tady ti to dávám. Já mám starost o to, abych měl zaměstnání. Já mám starost o své zdraví, protože jsem nemocný. Já mám starost tady o své děti, ale dávám ti to. Dávám to tobě do rukou a nechci to mít jako přítěž na cestě za tebou. Učiňme to a je tu napsáno, pokoj Boží, převyšující každé pomyšlení, bude střežit naše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Takže je to Bůh sám, který nás bude střežit, abychom nepadli v této věci. Potřebujeme kyslík, protože dalším bodem, když odhodíme všechnu přítěž a hřích, tak dalším bodem je, abychom vytrvali v běhu. Bratři a sestry, my máme vytrvat v běhu, my máme běžet. To není jediné místo, které nás vyzývá k běhu. I apoštol Pavel píše, já běžím k cíli, jako ten závodník. Běžím, abych dosáhl té první ceny, abych dosáhl toho vítězství. Takže dalším bodem je vytrvejme v běhu. Běžet je skutečně náročná věc. Je to tak? Někdy se stane, že člověk se chce rozběhnout, má tu představu, jak rychle poběží, a pak zjistí, že ho nohy neposlouchají. Protože netrénuje. Protože nemá tu fyzičku na to, aby se rozběhla běžel. Už se to někdy zažili? Zvlášť my, kteří už stárneme, tak zjišťujeme, že už nemáme tu kapacitu, jakou bychom měli. A pak člověk může žít v té představě, jak poběží a chytne to dítě, které mu utíká. Pak zjistí, že dítě utíká rychleji než on. Dobrá. A vytrvejme v běhu. Co je tím myšleno? Já věřím, že to je vlastně ten běh našeho života. A my musíme běžet. Ale mnozí už jenom jdou, anebo se úplně zastavili na cestě svého života.
Jak se to může stát? Může to být tak, že jsou spokojeni. Prostě jsou spokojeni. Mně už nic nechybí. Já mám spásu, já mám zaměstnání, já mám dům, já mám auto. Mně už nic nechybí. Já jsem spokojený. Nemůžeš být spokojený. Ty můžeš spokojený tehdy, když Pán řekne, já jsem spokojený s tebou. Teprve tehdy si můžeš říct, můj Pán je se mnou spokojený. Jinak si to nemůžeš říct. A ustrnuli na cestě. Duchovně jenom přežívají. Víte, mnohdy se z nás stanou nedělní křesťané. Mnohdy se stanou ti, že přicházíme v neděli na bohoslužbu a pak žijeme přes týden svůj život. Bez toho, že bychom vynaložili nějakou snahu, aby jsme duchovně rostli a blížili se do podoby Krista. Není u těch lidí vidět žádný pokrok. Opustili službu, nebo ve službě jen přežívají, nebo ani do žádné nevstoupili. My musíme běžet, my musíme vyvíjet veškerou snahu na to, aby jsme šli dál. Je to cesta, je to běh, kam my běžíme. Jsou to stupně, které jdou nahoru. Není to budování kariéry, ale je to to, že rosteme do podoby Ježíše Krista. Petr, apoštol Petr nás ve svém druhém listě v první kapitole od 5. verše k tomu napomíná. Proto také vynaložte všechnu snahu na to, abyste ke své víře připojili ctnost, ctnosti poznání, k poznání zdrženlivost, ke zdrženlivosti trpělivost, k trpělivosti zbožnost, ke zbožnosti bratrskou náklonost a k bratrské náklonosti lásku. Máte-li tyto vlastnosti a rozhojňují-li se ve vás, nezůstanete v poznání našeho Pána Ježíše Krista nečinní a bez ovoce. Tady je, že máme vynaložit veškerou snahu na to, abychom přidali k jedné věci, jako je ctnost poznání, poznání zdrženlivost a tak dál. My máme vynaložit snahu. Co děláte pro to, abyste budovali tyhle věci? A pokud už je máte, je potřeba, aby se ve vás rozhojňovali. Abyste nezůstali v poznání našeho Pána Krista nečinní a bez ovoce. Skutečně mohou být lidé, kteří jsou bez ovoce, kteří nenesou žádné ovoce, kteří jenom přežívají. A možná přežívají v sebeklamu, že je všechno v pořádku. Není to v pořádku, pokud neneseš ovoce, pokud nevynaložíš veškerou snahu na to, aby si rozhojňoval to, co ti Bůh dal. Jak to děláš? Že přijdeš v neděli na bohoslužbu? Dobře. A dál? Takže vytrvejme v běhu. Musíme běžet. Nemůžeme jít. Nemůžeme stát. Musíme běžet. Chci povzbudit i ti, kteří jsou věkem starší, než jsem já, aby oni běželi. Bratři, sestry, běžte i vy. Běh ještě neskončil. Skončí až okamžikem, kdy si vás Pán povolá. Musíme běžet, abychom mohli slyšet služebníku dobrý, věrný. Vejdi v radost svého Pána. Já vím, že už nebudete běhat po budově a spravovat věci, ale měli byste běžet ve svém životě. Růst duchovně, být dobrým příkladem pro ostatní. Nést ovoce, které bude chutnat druhým a uvidí na vás, že patříte Kristu až do toho okamžiku posledního. To si přeju u sebe, abych toto mohl až do toho okamžiku, kdy se mě Pán povolá, vyznávat. Pane, patřím tobě a běžím za tebou. Nechci zastavit, nechci jenom chýt, chci běžet ve své síle, kterou ty mi dáváš. Další věc. S pohledem upřeným na Ježíše. Potřebujeme mít upřený pohled na Ježíše, tak jako Petr. Nesmí nás nic rozptýlit. A víte, ďábel je mistr v tom, jak rozptýlit váš upřený pohled na Ježíše.
Je to jeho taktika. Protože on ví, že pokud nebudete se takhle dívat na Krista jako Petr a váš pohled sklouzne na jiné věci, tak jste zranitelní. Začnete se topit. A o tom jde, abychom neběželi s pohledem upřeným na Ježíše. Víte, v dnešní době je velmi rozšířená porucha pozornosti. Jak u dětí, tak u dospělých. Ta porucha pozornosti se vyznačuje tím, že nejste schopni se soustředit na nějakou věc a proniknout do její hloubky. Všechno vnímáte povrchně. Jakoby nezakořeníte. Pokud se nám to stane duchovně a budeme rozptýleni, tak nebudeme chápat hloubky Božích pravd, nebudeme chápat všechny ty věci, které nám Bůh chce ukázat, ale budeme velmi povrchní křesťané. Víte, ďábel nám chce i představit Ježíše takového, jaký není. Určité falešné představy pro člověka. Tak jak byli lidé, jak jsem říkal, kteří byli nasyceni tím pokrmem a oni potom za ním šli. A víte, co jim Ježíš vyčítá? Vy za mnou jdete jenom proto, že jste se najedli. Oni v něm viděli někoho, kdo je bude zaopatřovat, kdo bude ten jejich život dělat snadným. Proto za ním šli a on jim to vytýká a říká, tohle nejsem já. Ježíš byl mesiáš, spasitel. Na věčnosti. A ne pro tento život. Takže mnozí si představují právě Ježíše jako nějakého toho milodárce. Je to někdo, kdo ti zajistí, že se ti bude dařit, že budeš mít všeho dostatek, že tě nepotká nic zlého. A ty zaslíbení v písmu jsou. A my můžeme si říct, ano, takového Ježíše já chci mít. Je to falešná představa, která nás povede do záhuby. Takový on není. Naopak, co on nám sám říká? Jestli mě chcete následovat, budete mít soužení. A taky dnes svůj kříž. Víte, někdy slyším, že od lidí, kteří se přizpůsobují tomuto světu, kdy říkají, ale Ježíš přece chodil za hříšníky. On s nima byl. On by s nima zašel na to pivo. On by s nima zašel na ten fotbal. V dnešní době. Já o tom pochybuju. Ježíš, když přišel mezi hříšníky, tak on tam přicházel jako rabi. On tam přicházel jako učitel, jako léčitel. Protože říkal, nemocní potřebují lékaře. Takže on tam nepřišel proto, aby si s nimi dal pivo. Aby si s nimi zafandil fotbalu. Ale on tam přišel proto, aby jim ukázal cestu z hříchu. Aby jim ukázal svatost, aby jim ukázal posvěcení, bez kterého nespatříme Pána. Proto přicházel mezi hříšníky. Ne, aby se jim zalíbil. Další falešná představa, kterou nám ďábel vnuknul. Takový Ježíš není. My potřebujeme znát Ježíše takový, jaký skutečně je. Víte, další takovou ďábelskou lstí je to, že nám dá před oči člověka. A my jsme fascinováni nějakým člověkem. To je velký boží služebník. Toho musíš slyšet. Toho musíme pozvat. To je ten, který je ten slavný evangelista. Tisíce lidí byli uzdraveni. Dokonce i vzkříšení z mrtvých. Toho potřebujeme slyšet a vidět. A to je fascinace člověkem. To není, že následuju Krista, ale že následuju člověka, který je obdarovaný, ale měl by vždycky ukazovat na Krista, ne na sebe. Sám by měl odmítat veškerou slávu od lidí, veškeré uctívání člověkem. A mnozí nezralí lidé tomu podlehnou. Nebo můžeme být fascinováni nějakým darem ducha. Mnozí z nás jsou nemocní. A jak bychom rádi šli za nějakým, kdo má dar uzdravování. To je to, co potřebujeme. Potřebujeme teď uzdravit. Potřebujeme dar uzdravování. Potřebujeme. Ale pozor na to, abychom nešli za nějakým darem. Aby naše pozornost nebyla napřímo k
tomu daru místo ke Kristu, který dává dary. Takže buďme opatrní tady v těchto věcech. Můžeme být i fascinováni nějakým místem. Může to být Izrael. Pokud jsi nebyl v Jeruzalémě, něco je špatně. Protože potřebuješ navštívit Jeruzalém. Já Jeruzalém navštívím. Ale ten nebeský. Na ten se těším. A teď neříkám, že je to špatné zajet do Izraele a podívat se na ty místa. Ale pozor, to není něco, co bychom potřebovali k životu s Kristem. Dobrá. Buďme opatrní v tomto, protože ďáblu se velmi daří a je na to skutečně mistr, aby náš pohled se díval jinam. Aby to nebyl Kristus sám, ale aby to byly nějaké věci okolo. A je napsáno v Korinským, v 7. kapitole, první list, od 35. verše. To vám říkám, abych vám pomohl, ne abych vás uvedl do nesnází, ale abyste žili důstojně a věrně lnuli k Pánu bez rozptilování. A to dokonce Pavel tady píše o vztahu muže a ženy. On říká, i to může být pro vás něco, co vás rozptýlí. Proto pokud máš tu milost, jako já, říká Pavel, a můžeš být bez ženy a žena bez muže, tak to učíte. O to víc můžete sloužit Pánu. Bez rozptilování, protože žena žije tak, aby se zalíbila muži, a muž tak, aby se zalíbil ženě. Takže skutečně nenechme se rozptýlit. A takovým posledním bodem, který tam máme, který nás vybízí, podrobuj se kázni Páně. On tě vychovává k vyššímu cíli, k podílu na své svatosti. Podrobuj se kázni Páně. Víte, co to je kázeň? To je napomenutí, to je trest. No, vlastně opakem je své vole. Buď se podrobuješ kázni, anebo žiješ své volně. A pokud žiješ své volně, tak věř tomu, že Bůh s tebou bude jednat. Protože on nechce, aby si jednal své volně. Své vole vede do záhuby. Své vole je to, když já dělám to, co uznám za vhodné. Nenechám se vést Bohem. Nenechám se vést jiným, neptám se na jeho vůli, Pane, jak ty to chceš? Je to tvoje vůle, nebo mám jednat jinak? Často tyto lidé prosazují sami sebe a znakem je i to, že nepřijímají ne. Když Pán řekne ne, tak oni to nepřijmou, protože to je přece proti její vůli. Ale my buďme vděční za to, když Pán řekne ne. Protože jestliže on řekne ne, nedělej to, nechoď tam, pak je to proto, abys nezahynul. Je to proto, aby tě ochránil. Jak nás Pán vychovává? Jak nás teda kázní a vychovává? Víte, neočekávejte hlas z nebe. Neočekávejte anděla s taseným mečem. I tohle byla kázeň, kterou dal Bůh ve svém písmu. Ale myslím si, že dneska už je doba jiná. Dneska Bůh jedná jinak. Dneska Bůh už jedná skrze Ducha Svatého. A jak nás vede? Především skrze církev. Kam dal pastýře, učitele, evangelisty, proroky a apoštoly. Proto, aby připravil své vyvolené k tomu dílu. Aby nás vychoval a připodobnil svému synu Kristu. Takže Bůh k nám mluví skrze Ducha Svatého, do našeho nitra, takovým tím tichým hlasem, ale taky skrze bratry, skrze sestry v církvi, do které nás postavil. Takže to, že jsme součástí jedné rodiny, jak tady bylo řečeno, a já s tím plně souhlasím a jsem za to taky vděčný, tak ale rozumějte tomu, že někdy vás Bůh pokárá skrze tu rodinu. Někdy vám Bůh řekne, toto nedělej. Od tohoto odstup. Tak to ne. Je to ta Boží výchova. A buďme za ně vděční. V Židům 12. kapitole budu pokračovat od toho 7. verše.
na co navazuje vlastně v tom úvodním. Podvolujte se jeho výchově. Bůh s vámi jedná jako se svými syny. Byl by to vůbec syn, kdyby ho otec nevychovával? Jste-li bez takové výchovy, jaké se dostává všem synům, pak nejste synové, ale cizí děti. Naši tělesní otcové nás trestali a přece jsme je měli v úctě. Nemáme být mnohem víc poddáni tomu otci, který dává ducha a život. A to nás naši tělesní otcové vychovávali podle svého uvážení a jen pro krátký čas. Kdežto nebeský otec nás vychovává k vyššímu cíli, k podílu na své svatosti. Přísná výchova se ovšem v tu chvíli nikdy nezdá příjemná, nýbrž krušná. Později však přináší ovoce pokoje a spravedlnost těm, kdo jí prošli. Ovoce pokoje a spravedlnost těm, kdo jí prošli. Víte, měli bychom mít v sobě vždycky ten postoj, pane, ty mě kázni, ty mě zastav, pokud si jdu své volně. Pokud jsem si něco umanul, zastav mě, já chci jít po tvých cestách. A pak přijímejme. Přijímejme, když za námi někdo přijde a napomene nás a rozsuzujme. Pane, je-li to od tebe, díky ti za to. Tak, já už bych chtěl ukončit. Pokud budeme hledět bez rozptylování na Ježíše Krista a necháme se jim proměňovat, budeme růst do jeho podoby a jeho smýšlení. Budeme se mu více podobat a poneseme ovoce života. Pochopíme hlouběji jeho oběť na kříži a to, k čemu nás vede. Potřebujeme s pohledem upřeným na Ježíše jít běžet ten náš běh života, odhodit všechnu přítěž a hřích a nechat se Bohem káznit. To potřebujeme k tomu, abychom doběhli a abychom obstáli. A v listě Filipským bych rád přečetl o tom, jakého smýšlení byl on, protože takového smýšlení mám být i my. Je-li možno pozbudit v Kristu, je-li možno posílit láskou, je-li jaké společenství ducha, je-li jaký soucit a slitování, dovršte mou radost a buďte stejné mysli, mějte stejnou lásku, buďte jedné duše, jednoho smýšlení. V ničem se nedejte ovládat ctižádostí ani ješitností, nýbrž v pokoře pokládejte jeden druhého za přednějšího než sebe. Každý ať má na mysli to, co slouží druhým, nejen jemu. Nechtě mezi vámi takové smýšlení jako v Kristu Ježíši. Způsobem bytí byl roven Bohu a přece na své rovnosti nelpěl. Nýbrž sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob služebníka, stal se jedním z lidí a v podobě člověka se ponížil. V poslušnosti podstoupil i smrt, a to smrt na kříži. To je jeho smýšlení, do tohoto máme dorůstat. I my máme přijímat kříž. I my máme umírat na tom kříži sami sobě. I my se máme dívat na něj a ptát se, pane, co ty po mně chceš? Jak ty bys jednal na mém místě, tak chci jednat i já v pokoře a v tichosti. Abych byl služebníkem těch mých bratří a sester, které jsi mi dal. Kéž je to při nás. Pojďme se stišit před pánem. Otče náš v nebesích, já ti děkuju za to milosrdenství, že jsme mohli poznat spásu v Ježíši Kristu, kterého ty jsi dal za nás. Děkuju za to, že nás spojuješ jako boží lid, jako bratry a sestry. Děkuju ti za to, že si můžeme navzájem sloužit, pane. Děkuju za to, že jsi to ty, pane, kdo nás vede a vychovává. Vedeš naši víru od počátku až do cíle, jak je napsáno. A tak, pane, dej nám milost k tomu, abychom se vždycky podvolovali tobě. Abychom vždycky měli svůj pohled upřený na tebe a nenechali se odvést, odlákat něčím, co přichází z tohoto světa nebo od toho zlého. Ale tak, abychom vždycky viděli tebe takového, jaký ty skutečně jsi a mohli tě následovat. Díky Duchu Svatý, že nás uvádíš do veškeré pravdy, že nám pomáháš v našich životech, abychom viděli věci tak, jak skutečně jsou. Chvála tobě, pane. Ať tobě vzejde sláva z našich životů. Amen. Amen. Bůh ať vám požehná.